Dare se tady Viní a chtěl bych vás tímhle videem pozvat na můj speciální stream, který se bude konat 24.9.2015. To je tenhle čtvrtek od 17 hodin. Už je ten čas a datum je speciální, ale hlavně podle obrázku vidíte, že budeme hrát City Skylines After Dark, což je vlastně Tetris, který ten samej den má vyjít. Takže doufám, že do té 17 hodiny budu mít hru nainstalovanou a funkční. A ještě jedna věc, chtěl bych se zeptat, jestli mám streamovat na YouTube nebo na Twitchi. Dole nechám straw poll, abyste mohli sami zvolit, která vlastně platforma se vám víc hodí. Mně v tuhle chvíli je to asi úplně jedno, takže záleží na tom, jak se vám co sleduje, když to řeknu takhle. A dejte samozřejmě hlasy tomu, co preferujete. Já už se na vás těším ve čtvrtek od 17 hodin, mějte se hezky a nazár!